soutěž proběhla tentokrát v Markvartovicích. Dnes tady máme 11. ročník noční soutěže v požárním útoku a zároveň je to čtvrté kolo noční hlučínské hasičské ligy. Ke startům nastoupili více jak 40 týmů. Momentálně máme nahlašené krásných 45 družstev, takže je to dosavadní rekord, myslím si, tady těchto závodů. Hasiči a hasičky, reprezentující své obce a města, bojovali s tratí netradičních parametrů. Trať máme specifickou, je to mírně skopečka, ale dodržujeme standard 70 metrů, máme mírně zkracený náběh, ale ta trať je i když je, jakoby zdá se, lehká, tak ona má velice hodně svých úskalí. Každé družstvo se snažilo podat co nejlepší výkony v co nejkratším čase. V kategorii muži zvítězili na prvním místě tým Dolní Lištná s časem 14 vteřin 92 setin. Na druhém místě se umístili Kozlovice, třetí místo patřilo Píšti. V kategorii žen na prvním místě zvítězili Markvartovice s časem 16 vteřin 23 setin. Na druhém místě se umístil Svinov B, na třetím místě tým Stošovic. Já bych chtěl poděkovat těm našim hasičům, protože přece jenom museli připravit celou tuto dnešní akci. No a myslím si, že se jim podařil, jak ten první útok, co měli, skutečně pod 15, aspoň jedna strana a holky úplně super, jo? Takže jsem velice nadšený z toho, co tady dneska předvedli. Já bych chtěl teda moc poděkovat všem sponzorům, jak noční hlučínské hasičské ligy, tak nám, obecnímu úřadu Markvartovice, který nás hodně podporuje. Velkou podporou byla bezesporu velká účast přihlížejících fanoušků. Z Markvartovic Radana Doležilová.